Velký pozor si musíme dávat na slovíčko nebo. Je velice zákeřné a to je taky ten důvod, proč ho píši oranžovou barvou, kterou normálně používám pro padouchy. A je to v logice řešíme velice podobný problém jako v češtině, že nebo má vlastně dva významy. Buď je významu slučovacím, pak máme slučovací nebo a pak v češtině se před nebo ve slučovacím významu nepíše čárka, anebo může, nebo může být nebo ve významu vylučovacím, pak je to vylučovací nebo a v češtině se pak před ním píše čárka, když je nebo ve vylučovacím významu. No, v logice, pokud neřekneme jinak, pokud prostě řekneme jenom nebo, tak tím myslíme to slučovací nebo. Což si ukážeme proč hnedka na příkladu. Máme třeba výrok Saša je padouch, nebo Martin je padouch, nebo Martin je padouch. Pak máme, je to výrok, který se skládá ze dvou dílčích výroků, první můžeme nazvat třeba S jako Saša a druhý M jako Martin. Krátce bychom to zapsali pomocí symbolu takové malého Včka, S nebo M. To znamená Saša je padouch nebo M je padouch. A znamená to, že buď je Saša padouch, nebo je Martin padouch, nebo je Saša padouch i Martin padouch. To znamená slučovací nebo, znamená, že alespoň jeden z těch dílčích výroků platí. Alespoň jeden z těch dílčích výroků platí. No. Tak, a teď, když se podíváme na vylučovací nebo, tam ono by bylo docela těžké vymyslet nějaký výrok, protože výrok právě tedy myslíme většinou ve významu slučovacím, nebo se v tom vylučovacím významu bylo třeba v rozkazu nebo v otázce, spíš právě, to znamená, když třeba řekneme, že chceme chleba se salámem, nebo chleba s marmeládou, nebo chleba s marmeládou, byl druhý dílčí výrok marmeláda, chleba s marmeládou, tak tím říkáme, že chceme buď chleba se salámem, nebo chleba s marmeládou, ale nechceme chleba se salámem i marmeládou. To by bylo divné, že? Chleba se salámem i marmeládou, to, asi by to nebylo nic moc, takže i kdyby byl třeba možná nějaký výrok, že číšník nám, nebo na večeři jsme si dali chleba se salámem, nebo chleba s marmeládou, tak by se dalo předpokládat, že buď máme chleba se salámem nebo s marmeládou, ale ne s obojím. Ale pokud tady budeme mít ve výrokové logice, tak by to mělo být nějak zdůrazněné, protože obecně, opravdu, pokud máme jenom nebo, tak si myslí to slučovací nebo. Řekli bychom něco jako, měl jsem chleba se salámem nebo chleba s marmeládou, ale ne chleba se salámem i marmeládou, protože to vylučovací nebo platí v případě, že platí buď ten první dílčí výrok, nebo ten dílčí výrok, ale ne oba dva dílčí výroky. Pak to není pravdivé. Takže platí, mohli bychom říct, že má platit právě jeden z dílčích výroků. Právě jeden z dílčích výroků. No. A můžeme si ten rozdíl zakreslit taky pomocí Vénových diagramů. Takže všechny možné situace budou tedy obsaženy v tomto obdélníku. A první kroužek bude značit, když je Saša padouch. Druhý kroužek, když je Martin. Pokus o kruh bude značit, když je Martin padouch. A tady to ta prostřední část, kde se ta část, která je zabraná oběma dva kruhy, kde se vlastně protínají, tak pak ta znamená, že je Saša padouch i Martin padouch. A když máme nebo ve slučovacím významu, tak jak jsme řekli, má platit alespoň jeden z dalších výroků. To znamená, buď je Saša padouch, jenom Saša padouch, to je tady, nebo je Martin padouch, jenom Martin padouch, to je zde, a nebo jsou oba dva padouši, což je tady. Saša i Martin padouch. To znamená, celá ta situace, když řekneme Saša padouch nebo Martin padouch, je celá tady tato jakoby obrácená, vyplněná osmička. Jiné je to u vylučovacího nebo, které, a to jsem neřekl, značíme pomocí takového pluska v kroužku. Takže slučující nebo by bylo značeno S plus v kroužku M. Takže buď máme chleba se salámem, nebo máme chleba s marmeládou.
ale ne oba současně. Takže buď máme chleba se salámem, je první kruh, anebo máme chleba s marmeládou. Máme chleba s marmeládou. No a ten výrok je tedy pravdivý, pokud máme chleba, buď máme chleba pouze se salámem, což je zde, nebo pouze s marmeládou, což je tady, ale ne když máme chleba se salámem a marmeládou, to znamená, nebudeme vyplňovat tu prostřední část, necháme prázdnou. Ten výrok je pravdivý jenom opravdu v těch částech, kdy je buď, platí buď jenom S, nebo jenom M, ale ne oba dva současně. A to stejné si můžeme zakreslit pomocí tabulky pravdivostních hodnot. Když si vezme tedy dva výroky, S a M, budeme mít výrok S a M a my víme, že můžeme nastat čtyři možnosti. Buď jsou o dva nepravdivé, nebo je pravdivý jenom výrok M, nebo je pravdivý jenom výrok S, anebo jsou oba dva pravdivé. No, a teď tedy porovnáme si ty dvě nebo, slučovací a vylučovací. Slučovací nebo má platit S nebo M, to je značka pro slučovací nebo. A ten výrok tedy platí, když platí buď M, to znamená Martin je padouch, nebo S, to znamená Saša je padouch, anebo i když jsou orva padouši. Takže tohle je jasné, že to je docela intuitivní význam, tak jak to chápeme opravdu ve výrokové logice. Takže pokud se neřekne jinak, tak nebo bude pravdivé vždycky, nebo nebude pravdivé jenom v případě, kdy jsou oba dva padouši. Kdy oba dva nejsou padouši, kdy oba dva ty výroky neplatí. No a když se podíváme na vylučovací nebo, tak S nebo M v významu vylučovacím, tak říkáme, že má platit, jak jsme řekli, právě jeden z dílčích výroků. To znamená, buď máme chleba s marmeládou, nebo máme chleba se salámem, ale už ten výrok není pravdivý, pokud máme chleba se salámem a marmeládou, protože to rozhodně nechceme. A samozřejmě není ten výrok pravdivý, pokud máme chleba se salámem, teda pokud nemáme chleba s ničím, ani se salámem, ani s marmeládou. Takže, jak vidíte, oni ty dvě nebo jsou docela podobná a liší se v tom posledním řádku, znamená, když jsou oba dva ty dílčí výroky pravdivé, tak slučovací nebo je pravda, zatímco vylučovací nebo pravda není. No. A naposledy upozorňuji na to, že právě v výrokové logice obvykle chápeme nebo, pokud se neřekne jinak, ve významu slučovacím.